děkuju. A teď přijde na řadu Jan Korál, který se stará o všechno, co my natočíme, tak on to sestříhá a zveřejňuje to na stránkách NVOO. On totiž nemá rád ten nový světový řád. Děkuju, to jsem ani nečekal, takový úvod. Tak, vážení přátelé a všichni ostatní přítomní, co tu jste, já trošku navážu na to, o čem tady na začátku mluvila Lenka Procházková, to znamená o médiích, a posunu to ještě o trochu dál, možná pro některé až moc daleko neuvidíte. A jsem tady především proto, abych vám oznámil jednu úžasnou novinu, právě co se týká těch médií. A dá se to stručně vyjádřit slovy: dokázali jsme to, uspěli jsme, zvítězili jsme. A jde o to, že jsme zvítězili, skutečně jsme zvítězili nad propagandou mainstreamových médií, neboli takzvaně hlavního mediálního proudu. Zvítězili jsme my všichni, kteří už řadu let vytváříme nezávislá, neboli dříve takzvaná alternativní média, a spolu s vámi se všemi, kteří sdílíte, rozesíláte nebo jinak sdělujete informace, které uvádějí na pravou míru zavádějící mainstreamovou propagandu. My všichni jsme zvítězili na lží. A je tady očividné a řadě z vás jasné, že se jedná o jev globální nebo minimálně o jev týkající se určitě celé evropské, americké a svým způsobem i ruské společnosti. Vzhledem k tomu, že mainstreamová média jsou řízena globálně, tak už všude probíhá podobný proces. A ve skutečnosti jsme zvítězili už v lednu 2013, kdy byl Miloš Zeman navzdor negativní kampani v našem mainstreamu zvolen prezidentem. A dnes postupně po volebních úspěších třeba řecké Syrizy, německé alternativě pro Německo, po Brexitu, ale po především zvolení Donalda Trumpa americkým prezidentem je jasné, že mainstreamová média ztratila rozhodující část svého vlivu na obyvatelstvo Evropy a Ameriky. A můžou si cirkusy Pešinský, Herman, Bartoška, Cempr, Janda a všichni ostatní vyskakovat, jak chtějí, a už jim to nepomůže nikdy. A je to samozřejmě zásluhou tisíců a tisíců lidí na celém světě, kteří se nebáli říkat své názory podle svého nejlepšího vědomí a svědomí v době, kdy vůbec nebylo jisté, jaká bude reakce okolí. Těmhle odvážným a pracovitým patří obrovský dík za to, že se lidé po celém světě dostávají z hypnotizujícího mediálního vlivu a začínají používat vlastní rozum. A jak samozřejmě všichni víme, tak některým to trvá samozřejmě déle, ale tak už to na světě chodí. No a samozřejmě víme, že jsme ještě zdaleka nezvítězili a že nás čeká ještě hodně práce a překážek. Ale už dnes víme, že když nepolevíme, tak vítězství pravdy a rozumu je naše. Třeba v takovém roce 1993 ještě bylo možné zakázat vydávání týdeníku Politika, kde už tehdy vycházely informace třeba o tom, co je to skupina Bilderberg, jaký má být onen nový světový řád, jaké privatizační zločiny se dějí a jaké chystají a jak má být naše země přeměněna na kolonii západních korporací a kdo skutečně drží moc nad bankami, médií a politikou. Ale dnes v době internetu už to možné není. A co je tady před námi? Je toho hodně. Nejdůležitější současný úkol pro nás i pro celé lidstvo je převzetí moci nad činností vlastního státu a všech státních organizací. A to samozřejmě se vším všude, včetně veřejnoprávních, tedy v podstatě státních médií. Je k tomu ještě hodně dlouhá cesta, ale je to nevyhnutelné. A když se podívám na vykonané dílo našich i zahraničních nezávislých médií, tak mi došlo, že můžu konstatovat ještě další stručný, ale nesmírně významný a věřím, že pro mnohé těžko uvěřitelný fakt. Víme všechno. Přesněji řečeno, víme všechno důležité, co je potřebné k vyřešení všech podstatných problémů současné lidské existence. Víme všechno důležité o důležitých lidech, organizacích, společenstvích, událostech, místech a nedávné historii.
Víme, jak vyléčit nejrozšířenější nemoci, jak vyřešit všechny technologické, sociální, ekonomické, ekologické či bezpečnostní problémy života na této planetě. Víme, kdo nám rozkradl a rozprodal naši zem. A všechny tyto informace jsou stále veřejně dostupné pro všechny. Asi si myslíte, že je to troufalé tvrzení, že víme všechno. Ale uvědomte si, že jsme jako lidstvo doposud neměli internet. A tak tedy za těch cca 20 let, kdy byl tento virtuální prostor postupně plněn informacemi všeho druhu, jsme skutečně dospěli do stavu, kdy jsou všechny odpovědi na všechny důležité otázky k dispozici. Jsme ve stavu, kdy je možné si každou informaci ověřit a rychle dospět k poznání míry její pravdivosti. A teď se zamyslete, kolik odpovědí na životně důležité otázky vám dávají naše veřejnoprávní média. Vždyť vám nejsou schopna odpovědět ani na to, proč má u nás stále většina lidí hluboko do kapsy a proč jsou mezi vedoucími politiky stále titíž jen pomalu se střídající zločinci. My, kteří tvoříme nezávislá média, na to a na mnoho dalších otázek odpovídáme každý den. Odpovídáme stručně i detailně ze všech stran, včetně objasnění historického vývoje. Jenže ti darebáci na Kavčích horách a v Českém rozhlase tam stále jsou. A stále za naše peníze spou těm, které to ještě zajímá, svou pokřivenou a omezenou představu o světě, která nedává vůbec žádný smysl. Proboha, přestaňte jim už konečně platit. Podporujte raději ty, kteří dělají poctivou práci. Jsme dnes ve stavu, kdy jsme schopni každou lež či polopravdu, se kterou mainstreamová média přijdou, velmi rychle rozrtit na prach. Dovedete si představit společnost, ve které neexistuje cenzura, ve které je možné svobodně pátrat po pravdě v jakémkoliv směru a také tu pravdu svobodně sdělovat? Představte si, jak by vypadala společnost, ve které by lidé vědomě a záměrně rozvíjeli svoji moudrost, neboli schovali se skutečně jako homo sapiens sapiens, to jest člověk moudrý. Lidstvo stojí ještě před objevením mnoha tajemství, především co se týká historie a smyslu existence lidstva a života na této planetě. A už dnes jsou dostupné takové informace, že většině lidí brání pouze vlastní strach a předsudky k jejich přijetí. Takže většinu lidí představí třeba už jenom takový celkem známý termín, jaký jsou třeba kruhy v obilí. Dovedete si představit, jaká tajemství leží v archivech všemožných tajných služeb, tajných společností nebo Vatikánu, anebo třeba českých politických stran? Dokud budete poslušně platit těm, kteří se na nás pomocí zákona o ČT a Českém rozhlasu přisáli jako paraziti a otravují nás vlastním jedem, tak se nedozvíte nic podstatného a vaše mysl bude bloudit v polospánku v kolotoči nesmyslných a nefunkčních představ. Pokud však budete podporovat nás, kteří si vzali hledání a sdělování co nejlépe poznané pravdy jako životní poslání, dozvíte se vše. To vám slibuji. Až se totiž naučíte používat ten dnešní elektrotechnický internet, zjistíte, že by bylo dobré se naučit číst tom opravdovém, planetárním a kosmickém internetu, který je tady všude kolem nás a uvnitř nás, a toto prvé začne ta opravdová legrace. Takže děkuji za pozornost a prosím další. Tak než přijde ten další, tak já bych jenom upozornila, že jako každý rok tady máme věnec, který je nadepsaný. Ano, obětem polistopadového vývoje. My každý rok tento věnec dáváme, nejdřív jsme ho dávali na Národní třídu, tam už jsme se jeden rok nedostali, tak jsme ho dali dvakrát za sebou na Albertově. A dneska si myslím, že ho necháme tady. A než ještě to bylo k věnci, tady máme ještě různé petice, které můžete podepsat. A jsou tady i knihy, které si můžete koupit.